soused. To end. Je čas to tady se sousedem skoncovat jednou provždy. Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Hello Neighbor. Já jsem ShotgunCZ a my jdeme na to. Díval jsem se, jak to tady máme dokončit, tento epický boss fight. Jo, a myslím si, že můžeme jít na to teda. První věc, máme tady někde vypínač, tady je vypínač. A ten vypínač máme vypnout nebo zapnout. Ale jakože i tak je to vypínač, kdybychom ho měli zapnout, tak to nebude zapínač. Ale máme využít našich super schopností a udělat super hot a střelit. Tak, to bylo celkem jednoduchý, jo, první pokus, tak tohle už nepotřebuji. Tak, co teď ale? Dvojitý skok máme, všechno máme. Zajímavé je, že mě to spawnulo rovnou tady. A ne u mě doma, bych semka zase jako musel, no vlastně to bych musel procházet celý, že? A ono nejde už jít zpátky, již není cesty zpět, shotgune. Musíš to dokázat teď, nebo nikdy jindy, teda, nebo nikdy, tak. Ne, nebo nikdy jindy, tak. Skočíme tady do toustru, naše oblíbená, ježišmarja, já jsem se nerozběhl. Do toustru, uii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 i
Pup. Letím. Fuh, dobrý, dokázali jsme to. A teď takovou tu výtahovou hudbu. Protože tohle je fakt jako výtah jakož dobrý. Teďka úplně nahoru. Doufám, že nenastane nějaký bug, či čosi. Čosi. A že se dostaneme úplně nahoru. A dokážeme to. Snad jsem si nemusel nic brát. Ukáž? Ano. Tak, víte, zůstaneme teďka nahoře. Tak já si tady něco vezmu. Rozbiju tohle. Dovnitř. Tak. A teď to bude zajímavý, protože tenhle střecha se rozpadne. A my musíme vzít nějaký deštník. Do háje, to si děláte srandu, ne? To si... Nemusím to dělat celý znova, že ne? Že ne? Musím. Mám ho. Ten klíč. Teda klíč. Tu... Ten deštník. Každopádně nevím, kam mám teďka letět. To už jsem si nenaštudoval. Mám dojem, že do domečku. A vláček... Dobrý, výborně. Vláček udělal svoji práci. A teď... Je náš čas, abychom to skončili. Nebo ještě ne, teprve jsme tady sebrali první věc. Ten boss fight bude chviličku trvat. To si řekněme na rovinu. Ale aspoň to dám do jedné epizody a ne do dvou jak Handys, takže... Hehe. Nebo respektive on to ještě nedal ani do jedné. Ale vsadím se, že pokud to bude dávat do nějakých epizod, tak to dá do dvou. No nevadí. Nebudeme ho tady kritizovat. Že jo. Selauta. Ne. Neříkej mi, že tam, teď tam nedoletím, ne. Teď, kdybych tam nedoletěl... Pohoda. Já jsem s deštníčkem už jako kámoš, dobrý. Tak teď potřebujeme funkční. Je funkční? Asi je. Každopádně mě se nedají prohazovat věci, takže to musím vzít takhle. Tak. Uiii. Tak, a teď, sousede, ti uděláme nemile. Teď ti uděláme nemile. Ne jako míle, ale nemile, jakože nedobře. Tak. Podívej. Tak. Uiii. Puch. Ajajaj. Ajajaj. Sousede. Bolí, jo? Bolí. Bolí ušiska. No jo, uši. Myši v buši, tak. Počkej. Budeme potřebovat ještě jednu věc. Budeme potřebovat krabici. Jednu. To vím. Takže vezmeme tohle. Vezmeme tohle. Tak, jdeme zase do toustru. To je náš kámoš. To je jiný kámoš než Karel. Karel nám pomohl jenom jednou. No.
Každopádně s Karlem si tam ještě užijeme něco. Nebo vlastně Karla už jsme použili na max. Náš gramofon Karel. A on je vlastně i tady, ten gramofon Karel. Ale ve velký podobě. No nevadí. Letíme? Uí. Letíme na Kuši, myslím. Zkusíme míček. A jestli půjde míček, tak to bude fajn. A jestli ne, tak... tak půjdeme na Kuši. Mám ještě... pár pokusů. Tak. Takže to tam odtlač. Já ten youtuber to má fajn, že má jako easter egg takhle jako ve finálním boss fightu. Tak. Ukaž. A teď to jako nevystřelí, jo. Super. Mě neříkej, že to teďka nedám jako kvůli tomu. Dobrá. Pokud se to buglo takhle, tak dobře. Tak. Teď jsem. Přepálíme. A nic jsme mu neudělali. What the f? Počkat. Tady je něco hodně špatně, neříkejte mi, že to musím restartovat. Dá se tady restartovat? Dá se to restartovat. Ale ne. Já to nechci restartovat. Bože, teďka musím určitě hodit ty mentosky. Ach jo, to pořadí je úplně dementní, že to musí, prostě musí být v tom pořadí, aby mu to něco udělalo. No jo, je to beta, řekněme si na rovinu, je to beta. V plné verzi to třeba jako udělají jinak. To udělají tak, aby to dávalo smysl. Což by bylo fajn. Tak. Patrně si tam doletíme jako ptánček. Máme to hotový, skoro. Už tady máme mentosky a víme, co se stane s mentoskama, když je dáme do toho. Když je smícháme s ko... Ne. Takže tentokrát snad všechno máme dobře, takže první... Rachytlu. Puk. Tak. A jako druhý... Mentosku, pravděpodobně. Doufejme, že... Že jo. Tak, tady jsem bedničku. Tak, máme všechno důležitý. Takže jdeme nahoru. Opět nahoru. A za mentoskou, no. Teda za mentoskou. Mentosku máme. Takže... Za kolou. Tak. Protože víme, co udělá mentoská kola. To udělá takový pěkný výbuch. Ale neskušejte to doma. Mohlo by vám to něco rozbít. To není dobrý, rozhodně. Tak. To tomu říkám shotgunový radit, jo. Fakt. Co tady? Jo, to je na ten deštník, abych semka letěl, že? Tak. Žádný prodlužování. Tak. Výborně, to máme mentosku. Šup. Uiii, letí flasha. A už ho to skolilo na kolena. A to je přesně to, co potřebujeme. Takže, letíme zase semka. Tak, letíme zase semka. A nás vystřelí opět. A teď bychom měli letět semhle, toho střelí do kolena. Srazí ho to na zem. A měli bychom to mít hotový. Dámy a pánové, měli bychom to mít hotové. Snad, doufejme. Je to celkem složitý boss fight. To si řekněme na rovinu. Takový zajímavý ještě, že nás tady nic... I kdyby nás něco tady mělo ještě zabíjet, tak to bude hodně složitý, hodně těžký. Tak. Ano. Na kolena. Hop. Teď tebe. Vystřelíme si z tebe. Nebo... doslova si z tebe vystřelíme. Kušo. Tak. To byl joke. Pup. To už je ono. To už je všechno. To už je všechno. Výborně. Takže teďka odletíme si dolů. Zase se vystřelíme. A doletíme asi tam. Ne, ještě ten gramofon musíme otočit. Nevím, co dělá, jestli jako pouští nějakou tu hudbu, co tady, takovou tu děsivou, co tady hraje. Ale viděl jsem, že se to taky musí otočit. Takže jo.
Dámy a pánové, poslední chvilky Suicidova života. Nebo respektive on bude furt naživu, že jo, my jsme ho nezabili. Ale bylo by zajímavý, kdybychom ho zabili. Ale je čas to se sousedem skončit. Skoncovat. Tak. Ha. Tady. Otočíme tohle, aby se asi tak nekejval. Si myslím, že to je na to. Tak. Na to máme tu bednu. Tak. Aha. Aha, ono se to točí. Tak. To hraje nějakou hudbu, evidentně. A odsud můžeme se skočit tamhle. Hop. Doufám. Prosím, leď. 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 To nebyl nějaký robot, to jsem říkal já. Tak, a teď máme jít sem. Jo. Na nic jsem nezapomněl. Mám dojem, že ne. Takže jo. Sousedé, letíme na tvůj barák. Whee! OK. Tady by to pravděpodobně, dámy a pánové, mělo končit. Chybí tady ale dveře. Co jsem viděl na nějakém videu, tak tam ty dveře měl a tam to končilo. Takže tohle by pro dnešní video bylo tak nějak všechno. Skoncovali jsme to se sousedem, sice nic se tady neukázalo, ale tohle je konec, to vám povídám, tohle je konec definitivní. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě hotel like, popřípadě odběr, pokud ještě nemáte. My si ještě uděláme určitě dvě videa s Ahoj sousedé. Jedno bude, kdy si zase ukážeme mapu, a druhý bude na tajnou minihru, abyste získali zbraň, abyste mohli získat červený klíč. Takže jo, tohle by bylo všechno, zatím si mějte hezky a ahoj.